Příběh značky Java se začal psát v roce 1929. U jeho zrodu stál František Janeček. Byl to geniální inženýr, který měl vlastní zbrojovku. Když v roce 1929 zakládal Javu, málo kdo věřil, že jednou dobude svět. Jméno vzniklo jednoduše. Já jako Janeček a Va jako Wanderer. Už ve 30. letech zaplavily české silnice jako lehké červené motorky. Ale to nejlepší mělo teprve přijít. Ale nebylo to hned růžové. První motorka, která se říkala Rumpal, byla sice skvělá, ale měla jeden velký problém. Byla strašně drahá. Stála tehdy 15 000 korun, což bylo pro obyčejného člověka skoro roční plat. Skoro nikdo si ji nemohl koupit. Janeček ale nebyl hloupý. Rychle si uvědomil, že tudy cesta nevede. Musel zariskovat a změnit plán. Zatímco ostatní vyráběli luxusní motorky pro bohaté, on se rozhodl postavit stroj pro normální lidi. Chtěl, aby na motorce mohl jezdit každý dělník nebo pošťák. A tak vznikla slavná 175. Malá, jednoduchá a hlavně levná motorka. A právě v tuto chvíli se z Javy stal obrovský hit. Kapitola 2. Meziválečné časy. Jenže Java to nebyly jen motorky. František Janeček chtěl víc. Chtěl, aby v jeho autech jezdily celé rodiny. A tak v roce 1934 přišla první Java 700. Bylo to moderní a rychlé auto, které si lidé hned oblíbili. Jeho nástupce, model Java Minor, už byl naprostý hit. Bylo to elegantní a spolehlivé auto, které vyhrávalo závody po celé zemi. Ale Java nezapomínala ani na své kořeny a neustále rozšiřovala nabídku motorek. Vedle oblíbené 175 začaly vznikat i silnější stroje pro náročnější jezdce. Objevily se legendární modely s motory o objemu 250 a 350 kubických centimetrů. Ty už měly pořádnou sílu a dokázaly upálovat i na delší trasy. Java prostě nabízela motorku pro každého. Od levných strojů pro dělníky až po rychlé a luxusní kousky pro ty, co milovali rychlost. Všechno se změnilo 15. března 1939. Přišla válka a s ní německá okupace. Pro Javu to byla rána přímo do srdce. Fabriku okamžitě ovládli nacisté a civilní výroba motorek byla pod přísným trestem zakázána. Kapitola 3. Válka. Němci si mysleli, že mají Javu pod kontrolou, ale pletli se. Naši mechanici a inženýři se stali mistry v sabotáží. Práci pro Němce schválně zdržovali, dělali chyby, které nebyly vidět, a přitom veškerou energii věnovali svému tajnému projektu. Bylo to neuvěřitelně riskantní. Představte si, že v jedné části fabriky opravujete motor pro nacistický náklaďák a o 10 metrů dál za hromadou harampádí tajně kreslíte plány pro novou motorku. Ten tajný stroj dostal krycí jméno Projekt P, ale my ho dnes všichni známe pod názvem, který se stal nesmrtelným. Pérák. Inženýři v čele s Josefem Josífem vytvořili něco, co předběhlo dobu o 10 let. Zatímco ostatní motorky měly tehdy odpružené jen přední kolo a ze zadního vás bolela záda, Pérák měl revoluční odpružení zadního kola pomocí kluzáků. Ale jak takovou motorku otestovat, když na silnicích hlídkují německé hlídky? Češi přišli s geniálním a drzým nápadem. Prototypy Péráka prostě přetřeli na vojenskou šedou barvu a jezdci se převlékli do německých uniforem. Proč byl ale Pérák takový zázrak? Protože vypadal, jako by přiletěl z budoucnosti. Zatímco tehdejší motorky měly všude plno drátů, táhel a trubek, Pérák byl neuvěřitelně čistý. Všechno bylo schované uvnitř.
Inženýři poprvé v historii spojili přední světlomet přímo s vidlicí do jednoho elegantního celku. Ale ta největší revoluce byla vzadu. Pérák dostal teleskopické odpružení zadního kola. Ale to už se válka blížila ke konci. Kapitola 4. Java za socialismu. Po obrovském úspěchu Péráka přišla v 50. letech další revoluce. Na scénu nastupuje legendární Java kývačka. Své jméno dostala podle nového odpružení zadní vidlice, díky kterému byla jízda neuvěřitelně pohodlná. V té době byla Java všude. Stala se členem rodiny. Jezdilo se s ní do práce i na nákupy. Typická třešňová barva a zlaté linky na nádrži byly symbolem luxusu, který byl ale dostupný pro každého. Když se řekne Java, každý si nevybaví jenom velké motorky, ale hlavně ty malé, legendární pionýry. Začalo to v roce 1954 modelem Java 550, kterému nikdo neřekl jinak než pařez. Byl to stroj, na kterém začínal snad každý kluk v Československu. Byl jednoduchý a nezničitelný. Později přišly modely 05, 20 nebo sportovní 21. Tyhle malé 50 vychovaly celé generace jezdců a dodnes ji v garážích najdete tisíce. Java se do historie nezapsala jen krásným designem, ale především technickými inovacemi, které v té době neměly obdoby. Jednou z nejvýznamnějších byla automatická ostředivá spojka. Tento systém byl geniální ve své jednoduchosti a uživatelském komfortu. Jezdci umožňoval zastavit se zařazeným rychlostním stupněm, aniž by motor zhasnul, a to bez nutnosti ovládat páčku na řídítkách. Stačilo jen přidat plyn a motorka se plynule rozjela. Právě tento prvek dělal z Javy neobyčejně přívětivý stroj pro každodenní využití. Nabízí se otázka, jak je možné, že takový gigant, který diktoval tempo celému světu, nakonec ztratil dech. Důvodů bylo několik. Tím hlavním byla paradoxní jistota, kterou Java měla v trzích na východě. Sovětský svaz odebíral miliony kusů a nepožadoval žádné velké změny. Vedení státu tak podlehlo iluzi, že není potřeba investovat do vývoje. Zatímco v Japonsku a Evropě vznikaly moderní čtyřtaktní motory, Java musela z úsporných důvodů vyrábět stejné zastaralé dvoutakty. Když se pak v roce 1989 otevřely hranice, přišel šok. Trh zaplavily moderní, lehké a rychlé stroje ze západu a z Japonska. Java, která desítky let stagnovala, tím najednou nemohla konkurovat. Slavná továrna se ze dne na den ocitla v boji o holé přežití. Kapitola 5. Java dnes. Příběh Javy ale nekončí v troskách. Dnes tato legenda zažívá nečekaný comeback. Zatímco v Česku se dál vyrábí v menších sériích, obrovský boom přišel z Indie. Indický gigant Mahindra oživil značku s obrovským respektem k tradici. Nové modely jako 300CL nebo moderní Pérák vypadají jako ze zlaté éry, ale uvnitř mají moderní techniku. A takový byl příběh Javy. Děkuji za sledování a uvidíme se u příštího videa.